Pane Nachare, nechám vás tady ještě krátce zareagovat na původní otázku. Marek Výborný tady mluvil o tom, že přibývá takových těch četných hromadících se exekucí. Jak z toho ven, jak pomoci těmhle lidem? Já teďka nevím, jestli jste všechno slyšeli, co jsem říkal, nebo to musím zopakovat celý znova. Možná pojďme rovnou na ten konkrétní dotaz, jak vlastně bojovat s těmi mnohočetnými exekucemi. Já, tak já v tom případě tam to jenom shrnu. Prostě tady se nakumulovala celá řada věcí, zdražování komodit, zdražování dopravy, pohonných hmot, elektřiny, plynu a všechno, což druhotně samozřejmě ponese, že se bude zdražovat i všechny věci na to návazné, protože to jsou základní komodity, které potom zdražují, třeba doprava a energie, které pak zdraží produkty, služby, takže to zdražení je ještě před náma, podle mě. To ještě bude pokračovat, to má nějaký doběh. Teďka do toho ještě zvýšené sazby u hypoték, bude znamenat, že 100 000 lidí, kterým končí fixace tento rok, tak budou mít velký skokový nárůst při platbách těch pravidelných splátek. To znamená, že tady se dostáváme můžeme se dostat do velkých problémů. Je pravda, že poprvé od roku 2001, kdy tady fungují soukromí soudní exekutoři, tak poprvé v roce 2018, poprvé po 18 letech byl větší počet ukončených exekucí než těch nových. A to trvalo 2018, 2019, 2020. A 2021 se to zase začíná vracet zpátky, že je větší počet nových exekucí, měla na to vliv COVID. Teďka podle mě půjdeme úplně ve stejném trendu, to znamená, bude více nových exekucí než těch ukončených a je zároveň pravda, že se ukončují ty exekuce u lidí, kteří mají jednu, dvě, maximálně tři exekuce. Všichni ty, co mají vícečetné exekuce, tak ty naopak se dostávají do toho soukolí ještě víc a víc. Těm je potřeba nějakým způsobem pomoct, ale otázka je jak. V první řadě není pro ně vhodné dál pokračovat v těch exekucích, ale aby, pokud to jen trochu jde, tak aby šli do oddlužení, do insolvence. Protože když má někdo třeba 12-15 exekucí, tak mu nepomůže ani milostivé léto v důsledku, byť třeba odejme tři exekuce, ale pomůže mu oddlužení. Takhle to prostě je a já rozumím, že oddlužení pro některé lidi je nepopulární, ale když má někdo více než, řekl bych, 7-8 exekucí, tak to opravdu bude splácet velmi těžko. Pane Nachare, poprosím i vás o krátké zhodnocení opatření, než se dostaneme na další téma, tím jsou samotné exekuce. Tak tam já se pak vyjádřím k tomu pohledu, který teďka řekl Radek Hábl, protože tam já si myslím, tam bych šel teda já osobně jinou cestou, do exekucí už bych nesáhl, my jsme udělali celou řadu změn, které platí teďka od 1. ledna, některé budou postupně se budou přerazovat v praxi. Jedna z těch velkých změn, kromě milostivého léta, je třeba zastavování marných bagatelních exekucí, což když jsem zjišťoval, tak třeba u dopravního podniku hlavního města Prahy se bude týkat nějakých 70-80 tisíc případů. To znamená, že ty změny, které my jsme připravili společně tady s kolegou Markem Výborným, tak jich je celá řada. A já si nemyslím, že je jako správně, aby každý rok se změnila novela exekučního nebo exekuční řád, vytvářela se nějaká novela, protože pak to bude jako nepředvídatelné, bude v tom zmatek. Pokud jde o ty insolvence, tak to je pravda, to tam leží ještě od minulé vlády. Jenom tady připomenu, že ta evropská směrnice hovoří o zkrácení 3 let u podnikatelských dluhů, nikoliv u všech dluhů. Já se té debatě nebráním, konec konců my jsme různé kulaté stoly k tomu měli, jenom vždycky u toho musíme myslet, že ta mince má dvě strany. Je tady dlužník, je tady věřitel a věřitelem nejsou jenom vždycky bohaté banky, ale věřitelem mohou být i jednotlivci. Věřitelem je konec konců i ta matka nebo otec samoživitel. To znamená, byť já rozumím tomu, že to je přednostní pohledávka, ale i na to je potřeba myslet. Takže my občas mám z toho ten pocit, vylíváme s vaničkou i dítě, že od těch 90. let nejdřív na tom byli dobře dlužníci, potom věřitelé, potom exekutoři, teď my to nějakým způsobem kultivujeme, tak aby jsme to zase nepřepálili na druhou stranu. A tím jsem já teďka vysvětlil ty exekuce a omlouvám se, ten dotaz, který prapůvodně byl od vás, zněl. Já jsem se ptala na funkčnost aktuálních opatření, ale možná se pojďme rovnou vrhnout na téma exekucí v následujícím bloku. Pane Nachare, zeptám se rovnou vás.
Pan Hábl tady zmiňoval, že řada lidí už je jaksi v rejstříkách různých insolvenčních agentur nebo inkasních agentur, omluvte mě, dá se nějak pomoct jim a řešit ta aktuální situace v takovém případě? Teď moc nerozumím otázce, jako v jakém smyslu. Mluvili jsme tady o tom, že právě konkrétně třeba milostivé léto nezasáhne veškeré formy dluhů a nezasáhne takové ty problematické třeba lichvářské smlouvy a tak dál. Tak jak z těch ven? No ne, ale na to ani se nezaměřuje milostivé léto. Milostivé léto od začátku je směrováno na řešení exekucí vůči veřejnoprávním institucím, to není stát jenom, to jsou kraje, obce, jejich městské firmy, koneckonců veřejné vysoké školy, Česká televize, Český rozhlas a podobně. To znamená, to je celá škára, řekněme, veřejných nebo veřejnoprávních institucí, které to vymáhají za pomocí soukromých soudních exekutorů. Ta prapůvodní myšlenka byla v tom, že když ten stát do určité míry těmi různými novelami omezuje některá práva věřitelů, tak by měl jít sám příkladem. A druhá byla to reakce na to, že ta jistina často byla desetina, někdy i menší než ta celková dlužná částka, která nakynula tím příslušenstvím, jakkoliv v mnoha případech by si to ty instituce mohly vymáhat sami a levněji. Takže to byla prapůvodní myšlenka milostivého léta. Pane poslanče, tomu rozumím. A já se s dovolením právě ptám na to, zda existuje nějaký nástroj na to, jak pomoct lidem, které spadly takové té, odpusťte mi ten výraz, černé díry právě těch soukromých přeprodejů dluhu. Ale k tomu my jsme změnili celý ten exekuční řád, kde je tam celá řada změn typu, teď jako z patra vám řeknu, že se mění pořadí splácení, že se začíná jistinou a teprve až potom tím příslušenstvím počínaje, že se za posledních 5 let snížily odměny advokátů, exekutorů, už není možné, aby se nakynuli ty náklady týkající se třeba dopravy, že ten exekutor byl z druhé strany republiky. Těch změn třeba u insolvencí není možné, aby to příslušenství bylo větší než ta jistina. Pak se na to při těch splátkách nepřihlíží. Tam prostě byla celá řada změn, která tady nechci jako zaprouzdat do úplných detailů. Pane Nachara, a už nám na ně ani nezbývá čas. Já vám děkuji za ten váš příspěvek, děkuji také Marku Výbornému a musím se rozlučit také s Radkem Háblem. Pánové, všem vám díky.